Koukat se do zrcadla celý den. Dokážete si to představit, že vám na vzhledu až tak nesejde? My vám teď ukážeme zrcadlo, od kterého se jen tak neodtrhnete. Stačí do něj vyslovit přání a hned vám pustí váš oblíbený film, naplánuje cestu do práce nebo se rovnou postará o celý dům. Tato technická vychytávka už začíná pomalu, ale jistě pronikat i do českých, takzvaných chytrých domácností. Jaké jsou nejnovější trendy v inteligentním bydlení? A stále platí, že jde o luxus jen pro vyvolené? Odpoví Veronika Cholinská. Řekni mi, zrcadlo, kdo je v zemi zdejší i na světě nejkrásnější? Když bratři Grimmové psali příběh o Sněhurce, určitě ani ve snu nenapadlo, že se zrcadlo, které mluví, stane jednou realitou. A ta chvíle nastává právě teď. Tohle zrcadlo sice není vykládané diamanty, ale dokáže vám dát dobrou radu nad zlato. Představte si, že si ráno čistíte zuby a mezitím vám zrcadlo pustí oblíbenou muziku, ukáže nejnovější zprávy nebo jak bude venku, takže hned víte, co si vzít na sebe. To už dneska není žádná fikce. Tenhle chytrý kousek skla, který má v sobě zabudovaný 21-palcový monitor, baví lidi po celém světě. Můžete na něm totiž používat všechny aplikace, které znáte ze svých telefonů a tabletů. Standardní dostupné funkce, jako jsou všechna sociální média, můžete číst tisk, můžete sledovat předpověď počasí, můžete si na mapách naplánovat trasu z práce, například na dovolenou nebo na svou víkendovou chatu. A je toho ještě mnohem víc. My ženy víme, že vypravit se ven prostě chvíli zabere, takže proč přitom nezavolat kamarádce nebo si ke všem těm nutným procedurám nepustit oblíbenou hudbu nebo třeba seriál. A vývojáři prý půjdou ještě dál. Zrcadlo má v budoucnosti plnit funkci osobního asistenta. Vám řekne, že předpověď počasí není dobrá a měli byste se přioblíct a bude myslet i na vaše zdraví, takže bude počítat váš BMI index a spotřebované kalorie a tak dále. Tohle všechno jsou věci, které nás baví, jenže chytré zrcadlo má zvládat i úkony, které nás vyloženě zdržují a obtěžují. V podstatě s ním můžete řídit celou domácnost. A právě značná úspora financí a také zabezpečení jsou jedny z hlavních důvodů, proč inteligentní domy rostou v poslední době jako houby po dešti. Ať už jsou ovládané přes ultramoderní zrcadla, tablety nebo mobily. Honza a Martina v takové už bydlí. Právě se vrací z dovolené a ačkoliv jsou stovky kilometrů daleko, s domem už komunikují. Zlato, prosím tě, nastavíš tam 19 stupňů, dneska je fakt hrozný horko. Jasně, 19. Děkuju. Nastavení teploty, to je jen základ. Kromě systému chytrého vytápění, včetně toho podlahového, chlazení a tepelného čerpadla, využívá mladý manželský pár také inteligentní zabezpečení. Když dojde k narušení jakéhokoliv čidla, tak nám přijde e-mail vlastně na telefon. Upozornění, že se něco děje, takže vlastně to můžeme operativně řešit, když něco nastane, nějaký problém. Můžeme zkontrolovat, jestli se jedná třeba o otevřené okno, začne alarm houkat, nebo jestli je narušení nějaký vážnější. Čím dál víc lidí začíná s pomocí moderní techniky řešit i hospodaření s vodou, třeba jako rodina Póglových. Po letošním extrémním suchu je to víc než aktuální téma a nejspíš bude i v dalších letech. Inteligentní dům v podstatě dokáže dávkovat tolik vody například do závlahy, kolik zbývá v té akumulační jímce vody. Takže oproti běžnému zavlažovacímu systému, který prostě přestane stříkat v jeden okamžik, tak ten náš zavlažovací systém dá do každé té sekce tolik vody, aby mu to prostě vykrylo a aspoň částečně pokrylo spotřebu těch rostlin. A když voda klesne v jímce pod kritickou hranici, přijde majitelům upozornění e-mailem. Kromě systému závlahy si poradí jejich chytrý dům také s údržbou zahradního jezírka a bazénu. Řeší cirkulaci vody, dopuštění, biologický filtr, monitoring teploty vody, chemickou úpravu, spínání UV lampy a další úkony. Jsou inteligentní domy, které mají tu největší přednost, že je člověk může ovládat vzdáleně. Touto cestou my jsme nešli, my jsme chtěli dům, který se bude o sebe starat pokud možno sám.
Co si budeme povídat, všechno je to o penězích. Podle odborníků už ale automatizovaná domácnost není pouze výsadou bohatých, jak tomu bylo dřív. Potřebné technologie se dají pořídit už řádu několika desítek tisíc korun. Někdy se částka přirovnává ke koupi kuchyně. Samozřejmě záleží, co všechno si naobjednáte. Asi ta běžná třída, ta největší masa, má zájem vždycky o řízení vytápění, ventilace, rekuperace, to, co souvisí s tím, co mu vlastně tomu zákazníkovi ušetří nejvíc peněz, a potom samozřejmě se ty nůžky rozšiřují na komfort. Ti, kteří se investovat nebojí, mají leckdy zajímavé požadavky. Někdo si tak chce třeba přes tablet cestou z práce napouštět vanu nebo zapínat saunu, jiný zase zahřívat rostliny. Ale abychom se pořád nedívali jen na novostavby, máme pro vás dobrou zprávu. Inteligentní domácnost si můžete zařídit třeba i v paneláku. Odborníci totiž dokáží celou řadu vychytávek instalovat s minimálním úsilím prakticky kdekoliv. Ten, kdo hledá inspiraci, může vyrazit na největší tuzemský stavební veletrh 4Arch. Futuristické technologie tam patří k hlavním lákadlům. Máme vlastně 7 oborových hal a v každé hale se prezentuje nějaký obor. Elektrotechnika a zabezpečení, čili inteligentní domácnosti, budou v samostatné hale a představí se tam přední výrobci v České republice i ze zahraničí. Technika jde kupředu mílovými kroky a kdo ví, co bude za pár měsíců nebo rok. Už teď prý ale stojíme na prahu další etapy, a to hlasového ovládání řídícího systému domu. Ano, určitě je to skvělá zpráva pro milovníky pohodlí, ale představte si, co taková věc může znamenat pro handicapované. Prostě pro ty z nás, kteří se neobejdou bez pomoci druhých. Skutečně nový začátek. Nechme se překvapit, každopádně tahle hudba budoucnosti zní hodně slibně.